Volné nebytové prostory v domě peněžnictví na Valové 2 v Zábřehu. 1 až 2 kanceláře ihned k pronájmu. Určeno k administrativě nebo službám typu pojišťovnictví. Nájemcům jsou k dispozici všechny služby, včetně podzemních garáží a internetu zdarma. Klientům neplacené parkoviště a bezbariérový přístup. V budově je nyní 11 obsazených kanceláří. Vedle jednatelství České pojišťovny jde převážně o obchodní zastoupení zábřežských firem a kanceláře zdravotních pojišťoven. Pro více informací k pronájmu kanceláří v domě peněžnictví volejte společnost Market Nova, telefon 739 56 54 88. Masivní pohár z broušeného skla si o víkendu odvezli vítězové soutěže o pohár starosty obce Nemile. Ta se na hřišti u kulturního domu koná každý rok za účasti okolních hasičských sborů. Soutěžilo se v požárním útoku, a to v kategorii mužů, žen a veteránů. Hasičská auta a spousta vody, to je každoroční atmosféra hasičských soutěží, které se konají ve všech obcích mikroregionu Zábřežsko. Ta dnešní se koná v Nemili a má název o putovní pohár starosty obce Nemile. Je to vlastně letos 26. ročník pohárové soutěže o putovní pohár obce Nemile. Máme tady putovní pohár, které teda družstvo, které vyhraje, má v držení 1 rok, dál první 3 místa, jak mužů, tak žen, odměňujeme pohárem, dále věcnými balíčky. Pro muže to máme až do 8. místa. Máme tady teda celkem 20 družstev, z toho 2 veterány a 5 družstev žen. Dneska soutěžejí víceméně družstva, která ještě si netroufnou na velkou cenu, ten Holba Cup, tak jsou pohárové soutěže, které se započítávají tak převážně z těch družstev, kteří jako teda nejsou zapojeni nebo nejsou zapojeni v té velké ceně. Užíváme si ho spokojenost zatím, nic nám nechybí, pivečko, dobrý, super. Co vaše družstvo? No tak čekáme, půjdeme na start tak 12, teda 13, takže trošku nervozita panuje, ale jinak jsme v pohodě. Ještě jsme nervózní před útokem, teďkom běžíme, Bouslavice 3. No, tak uvidíme po útoku. Je to, tak za 3 týmy běžíme, nervózní, klepem se furt, prožíváme to hodně. Takže pohár bude váš, jo? Určitě.